Nej, vole. A jsem to dojdeš, a to je to prostě, že jsi tady jako rozhodný. A když chceš prostě jako to, když chceš, tak jsem tam odpověď, nevím, jestli bych chtěl tam, protože děláš. A tady to můžeš pěkně. Ale tam, když tady dělám něco na že tam bylo nějaký chvíli, Ty král. to je pravda, že to mlíně Už to tak, ano. Já jsem se někšupal v tobě, vole, ty cinkali ty. JG. Sickening, bro. Jako já si mnohem víc užiju, to víc nejlepší prostě s klukama a nemusí mít jako to stojí tlačka, Nebo ten morfelín, jak točí videa. Ten má, teďka má asi 108 kg, na těch závodech měl asi 84 a taky asi 9%. Po závodech a hnedka nabral asi 20 kg.